rámci oslavy prvních narozenin projektu DEVA, které jsme slavili dnes na Kotlance, byla pokřtěná mezigenerační brožura Příběhy líšeňských pamětníků. Kulturní centrum propojilo Klub seniorů a Gymnázium Integra s tím, že seniori by mohli vzpomínat na svůj život, na svoje mládí a díky tomu by došlo k zapsání těch jejich zážitků a uchování těch jejich vzpomínek. A zároveň ty vzpomínky, které studenti z povídání seniorů zaznamenali, budou předány do Národní knihovny v Praze a městská část zafinancovala tisk brožury. Kulturní centrum Líšeň nominovalo Klub seniorů Brno Líšeň na cenu seniora roku. Je to cena, kterou vyhlašuje nadace Charty 77 v rámci jejich projektu Snězači seniori. Klub seniorů Brno Líšeň získal čestné uznání ceny seniora roku v kategorii nejlepší klub. Tuto cenu si převzala předsedkyně klubu seniorů paní Tušerová. Bylo to krásné slavnostní odpoledne v Pražské křižovatce. Z mého pohledu je paní Tušerová velice skromná, nenápadná žena, která tady dělá obrovský kus práce a bez jejich obrovského nadšení, energie a času, který tomu věnuje, by tady nikdy ten klub seniorů nefungoval tak, jakým způsobem funguje. A já v tom vidím právě ocenění té její práce, upozornění na tu její práci a ocenění toho, co tady ty roky dělala. My už dneska jsme se dostali tak daleko, že každý den máme jednu činnost. Aktivních členů je 230. Pořád se hlásí další. Musím vyzvednout, že radnice se k nám chová velice dobře, že nemáme s radnicí žádný problémy. Aby nás bylo víc, aby tam přišli mladší lidi, aby tam přišli ty noví, kterým je 65, mezi 65 a 70. Nabíráme samozřejmě, každý může přijít.